Tak co pojď na ní říkáš? To je naše nová Antonia Ramba. Stejně jako tady Tyson s bílým tigrem, je Terminátor s bílým tigrem. Víď, Rambo. Antonia Ramba, jméno mé. Os, kurva, já jsem šťastný. Mimino. Prince s Kingem žerou, jediná Tonina se tady válí a nežere. No pojď, pojď si taky dát. Pojď, pojď, Tonino. Kingu, holky tě k tomu nepustěj. Ukaži mu, kdo je král, vem si taky.